Tak. No ne, tak já se na to ptám, protože to, je, to vím, ale že, protože to je učitel, tak tam trošku očekávám, jestli není takový spořádaně jaksi mravokárný. To asi není. Asi. Čili jistá si tím nejste, ale... Ne, tak to už bych poznala, ne, je v pohodě. Jo. No ne, tak a pro vás to je dobrý, že je učitel, protože to je úplně jiný svět, že jo? No jasně, tak jako samozřejmě občas narážíme, to je to... Já teda s učitelama narážel hodně. Já taky. Jo? No, já taky. Taky jsem nebyla úplně moc vzorný. Ale vy jste studovala herecký školy, ne? Jednu hereckou školu. No tak to nejsou učitele, to jsou herci, že? No, to je pravda. Ale tak já myslím, no, tu základku, máte ale dobrý i na tý konzervatoři. Máte dobrý smích, když se smějete v noci, co tomu říkají sousedi. Já se radši v noci nesměju. Ne? Ne, no, já vím, no, promiňte. Pro ne, ne, že máte takový, ne, to vyjeknutí v úvodu může být docela slyšet, jako. Koukal jsem, že máte nějakou zahrádku, nebo co, kam jezdíte, že jo, už jste taková usazená rodinka, ne? Tak furt tak jako se to střídá, že nejsme jakože úplně usazený, ještě mám ráda, pořád jsem tam, ruch velkoměsta a všechno to, co velkoměsto nabízí, ale... To myslíte Prahu teďko? Ano, myslím Prahu, tam, kde ještě žijem, ale stěhujeme se pomalinku. No, no ne, tak ale tak můžete si tak pendlovat, ne? Pendlujeme si, ale my se tam stěhujeme. Jo. Už jako na dobro, no. Nebo na dobro nevím, ale teď prostě... Máte momentál. Ten plán, že se tam přestěhujete, jo? Máme ten plán. A to někdy na venkově? Jo, teď se stěhujeme do menšího města, který je u toho našeho pozemku, který tak jako obhospodařujeme. Žujeme, děkuji. Jo, to je vidět, že jste dělala hereckou školu, no. Obhospodařujeme. No, hlasový specialista. No a baví mě to, tak on je to strašný relax, jakože... Prostě... To je, a on tam bude učit někde? Jo. Jo? Tam bude nějaká jednotřídka, nebo... Ne, my zase tak jako do malého města se nestěhujeme, stěhujeme se do Rakovníka. Jo, takhle, no. Tak to je docela velký, ale... No, to jo, ale tak je to vedle té naší vesničky vysněný. No, čili vy budete bydlet v Rakovníku, jezdit do té vesničky jako na chalupu, nebo co? No, tak... To jsou tyhle lidi, co mají 6 kilometrů chalupu? No. Jo, to no. Vy budete, jo, to no, jsem... No, ale my na tom pozemku, kde tu chatu máme, to není chalupa, to je chatička, no. Tak tam chceme výhledově stavět dům. Výhledově. Jo, takže zatím budete v Rakovníku a tam si budete chystat tu stavu, pak si tam postavíte dům a pak se z Rakovníku přesunete tam. Přesně tak. A on bude jezdit do Rakovníka. Přesně potom. Tak. Aha. Vy jste taková ta dvojice, měříte si kroky, tepy, tlaky. Ráno se koukáte, jak jste se vyspali. To vůbec. Ne. Já jsem si, ne, to jsem se ani nestáhla, tu aplikaci, tu myslím, že mám v telefonu, tak jako tam je prostě a objevilo se mi nabídka, že si můžu měřit právě kolik těch kroků za den udělám. Říkám, jo, tak jo, tak já si to aktivuju. No a vydržela jsem to den, že jsem to ten kroužek dotáhla do konce a teď mi to hlásí každý den, nedotáhli jste kroužek do konce. To tak... jsou tyhle ty lahutkové aplikace. Na druhou stranu tak to patří taky k době, že si všichni všechno měří, co se změřit dá, že jo. Ráno se lačně dívá, jak spali vlastně. Což je, jako, jestli se díváte na tom telefonu, který vám teda u té hlavy celou noc vibruje tam, skrze vás posíláte vibrace, který přijímá z té Wi-Fi nebo všechno to záření, tak to taky není asi pro ten spánek úplně dobrý, ne? No to není, ale já jsem nedávno zjistil na jiném telefonu, že já jsem nic nezadal, on si to měří sám, aniž bych mu dal. A pak jsem to našel v tom systému, tak jsem tam šel, co tam má, on tam psal spánek, já jsem to nikdy nezapnul, tak jsem se šel podívat a on to rozděloval jenom na chrápání a kašel. Jak vám to vyšlo? No, mě zajímal kašel, ten byl červeně. A tam byly takový malý kašlíky a chrápání tam bylo hodně, ale já jsem si pak říkal, že je možný, že on se podívá, jak je ten člověk starý a podle toho zapne ten systém. Jo, takhle, že tam má nějakou... Takže sledoval jenom chrápání šablon. A kašel. Případně, jestli to není finále, nebo co, tak to by tam napsal. To by tam napsal taky. Ne, ale tak to dneska je normální, ale na druhou stranu spousta lidí se na tom strašně zabaví, že cviče a tak dále. Tak u toho vašeho partnera to je jiný. No a jak to děláte s dětma? Jak se staráte o děti, když vy jste herečka, on učitel? Tak on večer je chudák s dětma, když vyhrajete. Že jo? A tak já nehraju furt. No, ještě, abyste hrála furt, tak no. Byste staral o děti furt. No.
A tak on někdy má ten pocit, že to tak je, což chápu, no je. Že někdy se to jako nahromadí, ale snažíme se to prostě balancovat, jak se dá. No, no ale vy hrajete v divadle na Fidlovačce, že jo? A teď jdete na Vinohrady. Je to tak. Jo, těšíte se? Tak já už tam prakticky jsem, trávím tam čas, je to tam báječný a stejně jako to je a bylo báječný na Fidlovačce, takže já jsem na těchto z těch dvou štacích strašně šťastná. Ta Fidlovačka to je takový mladiství, já jsem koukal, že na repertoáru je hodně filmů zdramatizovaných, což je možná koncept, no, to je pravda vlastně. Že to je dramaturgie, kterou jiný divadla nemají. A Vinohrady, tak to je taková klasika, že jo. Ale v tom divadle, tam z hlediska rolí, má to asi pestřejší repertoár, než bývá v té televizi. Vy jste jako ale malá hrála v tom, u konkurence v seriálu jako malá už, jo? Jako desetiletá nebo jaká? To mi bylo víc, to mi bylo 14. Jo. A no, to byla moje první role a tam jsem furt. Tam jste pořád, že jo? A jako s pauzama, ale jsem. No, tak to tam dotáhnete až do babky. To doufám, že ne. Nebo teda já nevím, co bude. Taky jsem tvrdila před 4 rokama vlastně, když jsem odcházela, že už se tam nevrátím. Ale vlastně mi tam dobře, tam mám taky skvělý kolegy a fajn je to. No ne, ale myslím, ten repertoár, tak na divadle to bývá trošku pestřejší. Rozmanitější určitě. Rozmanitější, jo. A já hlavně jako gro vlastně té herecké profese považuji to zkoušení. Třeba, no to je. Fakt no. Jako 2 měsíce intenzivně pracujete s tím týmem, hledáte, objevujete a tvoříte, tak to mě strašně baví. Ne, to já jsem ráda, že mám tu. Ono se říká, když se povede zkoušení, tak je to povedený, i kdyby to nedopadlo. To je pravda. No, ale tak to je, ne, ale já myslel to, že u těch televizí a filmů tam bývá tendence to zjednodušit, to je takový typ a ona to hraje, takže hrajete tyhle ty, no, jak byste to nazvala, to většinu těch charakterů? Ne, to blízko tomu, co bylo v té Volze, ne? Jako rozšafný, tak. Rozšafný tomu říkáte? Ale já nevím, co myslíte. Co no to, mě... tak co tak hrajete, jak byste to definovala, jako většinu těch typů, myslím, v televizi, ve filmu. No, tak jako, já nevím, já mám pocit, že jsou to rozdílný typy, holek, no. Jako na co narážíte, tak mi řekněte konkrétně. Já na nic nenarážím. Hrál jste princeznu někdy? Hrála jsem princeznu 6 let v pohádkovém divadle Julie Jurištové. Jo, ale... takhle. Já hrál taky prince. Byl to demén, ale prince. No, já nevím, no tak asi tak nějaký ptá, určitý škatulce, tak romantický... ale to vy znáte, ne? Hrajete... Taky máte, jakože to u nás právě je hrozně... Mě to hrozně mrzí, protože jenom pár herců má vlastně tu možnost ukázat všechny ty škály, co v sobě má, což prostě je herecká profese, protože v sobě ano. Máme od idiota po intelektuála, prostě to v sobě musíme mít. Ale jenom málo kdo dostane tu příležitost tohle všechno ano, vytáhnout. Ano, to není problém herců, to je problém režiséru. Režiséru, producentů, protože nemají koule na to ty lidi obsazovat proti. No, vy jste šla hned takhle na to. No, a tak vy to víte, ne? Taky jste takovej, jakože máte vlastně jeden... Já taky pořád jsem vás ještě, neviděla moc v jiných různých. Já ještě pořád trávím ty koule. Já jsem si všiml, že vy to často používáte, ten příměr je váš oblíbený, jsem si všimnul. Jako koule? No, totiž mě to zaujalo, protože jste to řekla dokonce o nějaký ženě, že nemá koule. Nebo herečce, nebo kolegyním, nebo ne jako... Ale zaujalo mě, že k té ženě mě to nepřišlo jako ideální příměr. Chvíli jsem o tom přemýšlel, ale pak jsem si uvědomil, že v dnešní době už jsem jako malicherný pitomec, ale jste říkala, ta dotyčná na to asi nemá koule. Mě zaujalo. No ono se dá samozřejmě to nahradit jiným slovem, který asi by bylo příhodnější, který se používá, tak jako u nás v hereckých šatnách, ale to asi není vhodný tady úplně říkat. To já nevím, co u vás v šatnách jako, co u vás v šatnách lítá jako. To řekněte mi, to vypípám. My tady jako prasárny nejedeme, ale
Ulevte si, mi to pípne. V pořádku, já nemusím. Já si ulevím v těch šatnách. A to mluvíte o divadelních šatnách? Ano. Jo, o divadelních, jo. A to je jedno, jestli Fidlovačka nebo Vinohrady, prostě šatny. Prostě šatny, ne, tak jo. To jsem myslela obecně. Ale to je jedno, cože jste se ptal? Co používáte místo koule v těch šatnách? Tak šťávu. Jo, tak já. Nemá to šťávu, jasně. Jo, tak úplně to slyším. Děvčata, mám pocit, že to nemá šťávu. Tenhle chlap nemá šťávu. A Jaruna. No a přes leto budete taky hrát? Nebo máte to volno, se těšíte, že jo? Ne, já myslel, jestli nehrajete nějaký shakespearovský slavnosti, nebo ne? Ne, ale to ty hraje právě, tady máš další host a já jsem... Můj další host hraje, ano. No, a já jsem před ním smekla, protože já to takhle, úplně obdivuju, jako já si neumím představit, že v tomhle našem režimu bych ještě šla noci zkoušet jako shakespearovský slavnosti, to je šílený. Takže obdivuju všechny lidi, celý tým, co to dělají, to je masakr. No tak oni to dělají dobrovolně, oni se na to těší, oni to dělají rádi. Jo, teď jo. No. Prostě mají na to koule, no. Mají na to koule. A to, kdybyste měl hlad, tak ono vám to na chvíli pomůže. Zjistil jsem, že moc ne. Ne, ale vy jste tam jako popisoval, že jste měl hrozný hlad, což je něco nesnesitelného. A jako dlouhodobě? Tak krátkodobě moc hlad nemáte, ne? Jakože, no máte, to no tak jakože ho máte chvíli, než je další jídlo. No a ono právě není. Ono to vlastně trvá a vlastně jako ten pořádný kus toho jídla nedostanete vlastně nikdy, takže máte hlad jako konstantně. A to nikdo nedostane? Ne. No a tak někdo má třeba nějaký jídlo někde, ne? Jako myslíte propažovaný někde nenápadně? No bokem, jako že si třeba nastřádal něco. Ne, nevím o to. Holky mývají. Jo? Oni míň jedí, no. Já slyšel jsem, že se tam něco takového dělo, ale... No to musíte nevzít. Já už tam nebyl. No oni mají skrýše, že jo. Musíte se dívat, odkud jde, když má něco v puse. No něco v puse asi měla, to asi jo, ale nevím víc o tom. No čili vy jste hladověl poctivě jako. Je to tak, je to vidět na mě i. Jo, jste se tam také zrichtoval. No, pak je, a když nemáte rádio, tak se stejně budíte brzo, ne? Vlastně jo. I no, se, to už jste oddělané. No, mně se dokonce i párkrát stalo, že jsem třeba do toho rádia přijel, já jsem tam od pondělí do pátka a už jsem tam přijel třeba i v sobotu. A neměl jsem tam být, ale přijel jsem do toho studia a koukal jsem do toho počítače a ty věci byly jinak, než normálně jsou. Jo, tam jste až zjistil, že to... Vlastně a až jsem zjistil, že je sobota, tak jsem si zase vzal věci. A vy jste tam spát. Od pondělí do pátku? Ano. Od rána také do kolika? Od 6 do 9 každý den. To je docela krutý, ne? Vlastně, jak to takhle popisujete, tak jo, já jsem se nad tím nikdy nestihnul zamyslet, ale není to nic... Přemýšlejte o tom, je to... No ale teďko budete právě zkoušet tady shakespearovský slavnosti, že jo? No, tam, teď zrovna jsme se právě bavili, že máme noční zkoušky teď na Pražském hradě a ty budou třeba do 3-4 do rána. No tak ale to bude dobrodružství, aspoň ne. A vy jste... No a to rádio, to je takový to raní, to si celý připravujete sám. Mám tam kolegu Daniela a to je taky mladý kolega. Taky já, ale v mladším. Prostě mladý kolega. Tady to stříněte. Mám tam mladýho kolegu. Že jste tam spolu dva jako. Ano, jsme dva. Děkuju. A on se o to tak jako primárně stará a já už tam ráno přijdu a je vlastně jako část hotová. No. Ale jako vymýšlíme jako to i ráno. Jako část hotová znamená co? Že víme třeba, co se stalo den předem, co se stalo v noci třeba na druhé straně světa, kde svítilo sluníčko v noci a už ty informace jako o tom, co se dělo, máme. A to máte připravený, nebo on to připraví? Ano, ano. A pak z toho jako čerpáme a vybíráme si a reagujeme a zároveň je to taky o nějaký jako improvizaci, co se v tu chvíli stane, nebo nám někdo zavolá. To jsem se chtěl zeptat, volaj vám tam, máte to na ten systém? Volaj, a já to miluju. Já to nenáviděl. Ne? Ale já to nikdy nedělal, bo já jsem říkal, když jak jste to mohl nenávidět? Co? Jak jste to mohl dodávat, když jste to nikdy nedělal? Já jsem to nedělal, ale dopředu jsem jim řekl, že pokud mě tam někdo bude na mě drzej, tak dostane takovou sodu, že se nepozbírá a pak ho vypnu. Jo. Taky už se mi to párkrát stalo. No, já si pamatuju na doby, kdy ty lidi byli drzí na toho moderátora. To jsou i pořád, to jsou i no tak to ne. To no, a to já taky vypínám, to ne, já zvedám jenom hodný posluchač. Ahoj ty blbče, už si tam zase... No.
Znám, dělám to stejně. No ne, tak to je hrozný, že jo, tak já budu chodit někam do práce takhle brzo ráno, aby mě někdo urážel. A ještě mě někdo bude urážet, no. Já to mám rád, protože nikdy vlastně nevíte, kdo zavolá a jste jako živě v tom éteru a takhle zmáčknete čulík a vlastně vůbec netušíte, co se na té druhé straně ozve. A no to by mě nevadilo, ale tohle, pak jsem si všiml, že někdy už ty lidi znáte. A Zuzanka, takový tohleto. Taky se stává, no, tak volají nám pravidelní posluchači. Tak vy máte taky pravidelní diváky, tak my máme pravidelní posluchači. Já nemám pravidelní diváky. Ne? Si kupujou lísky tyhle lidi. No takhle, dobrý den. Jste myslel, že to je kompas, co sem chodí povídat? Já myslím, že to je zaplacený, že to je. No takhle, že jsou placený, že sem každý týden chodí, no, jo. No, no. A oni přišli dobrovolně, jako. Nejen dobrovolně, oni si to zaplatili. Oni to zaplatili a teď na vás koukají tady. No, takhle, dobrý večer. No. No. Tak snad toho nebudete litovat těch peněz. No to je jiný respekt, ne? Vy jste myslel, že to je tenhle hurá komparse. Jako. No. To prožijete život ve falešných ovacích. Ne, tohle je chtovka. No ale tak tohle to skončí v 9 a pak máte ale den pro sebe, tak to je dobrý, ne? Když nemám nic jiného, tak je to super. Jo, a vy děláte, ještě moderujete akce a tak, že jo? Taky občas. Teď právě zkoušíme v tom divadle ty Shakespeareovky, takže vlastně hned po rádiu do divadla. Divadlo, ale akce taky moderujete? Taky občas. Jo. Chcete něco odmoderovat? Ne, ne, nechci. Já se na to ptám jenom. Dobře. Tak já se ptám a vy říkáte dobře. Ale... Jako, že můžete, jo. Že to je v pohodě. No ne, tak s tím nemáte problém. Jako jakýkoliv obor? Nebo máte nějaký obory, který spíš ne? Jak to myslíte, jakýkoliv obor? Jako asi, no tak může být firma, co prodává vánoční stromky a chce, abyste jim to odmoderoval, nebo to můžou dělat nějaký zdravotnický zařízení a taky tak... To bývá trošku rozdíl v tom moderování, že jo? Asi bych se musel zamyslet, co by mi vadilo. Tak zkuste to, no. Dobře. Co by mi, že... Taky myslel jsem, co vám je jako blízký, no. Co by vám vyhovovalo. Kde se cítíte dobře? Rozumím. Mně vlastně asi tolik jako nezáleží na tom, pro koho to je. To se vždycky snažím přizpůsobit. Baví mě, jako, jak to chce ten klient. Občas jsou klienti, kteří řeknou, chci to takhle, takhle, uděláš tohle a to vlastně nemám moc rád, když je to jako takhle striktně no, tak, daný. Ono, když jste najatej, tak tam tohle hrozí, že? To chápu, ale zase proč si najímají mě? Jakoby, že si, pokud no mají už... nějaký pravidla, tak si mohli najmout kohokoliv. Já vím, když už jste tam, tak už je pozdě. Většinou. To už je to podepsaný a to tak bývá, no, ale zase tam se člověk musí naučit. Tam není svoboda slova, tam není nic, tam je prostě člověk najatej. Máte pravdu, já úplně přijímám jako moudra takhle od vás, co jsem rád. To, je tohle, ty zkušenosti jako. Tohle je úplná hladinka jenom takhle. Taková. Pojďme hloubši. Tohle ještě. Vám dám klidně i v autobuse zadarmo. No ne, tak tam to tak je. A druhá věc je, že nikdy neřeknou a prosím vás, řediteli, hlavně vůbec nemluvte. A no, právě. A musíte říct jasně, no. Samozřejmě. Takže když je to jako hodně striktní, tak vlastně mi to není úplně jako po srsti. Ale samozřejmě chápu, že musíte splnit nějaký požadavky toho klienta. To je jasný. A chci se zeptat, plavete? No, taky. Tak já jsem si tady pro vás připravil malý dáreček. Aha, děkuju. Závodní plavecké brýly. Ano. Pokud budete plavat, tak si je můžete vzít sebou. Jo, tak děkuju moc. Si můžete vyzkoušet, jestli chcete. Co máte za pocit, že by mě třeba... Někdy bývá problém na nose s nima? Právě, přesně tak. Někdo má křivý nos, tak tam jsou i... Tak tam právě jsou i různý nástavce na to, takže pokud by vám nevyhovovali, tak... Tak jo, a tohle vypadá, že pokud jde o nos... No, musíte si to trošku tam povolit. Já vím, já mám taky poměrně velkou hlavu. Někdo má velkou, někdo malou. Někdo malou, no. A já to nebudu povolovat, teď to trvá dlouho. Jo, a ještě s dovolením bych si tam sloupnul ty nálepky tam, abyste viděl. Jo, takhle, jo, jo to máte pravdu, to je dobrý nápad. Jo, jo. Je vidět, že jste sem přišel s celým takovým programem, jak si z Krause udělat otrubu, jako. No tak, tak když dobře, už, tak už. Když už, tak už, jo, takže dělám to dobře. Děláte jo. To dobře. Já jenom, jestli to nemáte po práci, ne? Možná, že to dobrý. Jak se vám přes ně kouká? Super. Takhle, vydržím je mít tak aspoň 3 minuty. Protože tady to řeže jako kráva. To chápu, tak proto jsou tam ty nástavce.
Tam jsou nástavce? No, měli by tam být. Jako nějaký... teda je výrobce dodal. Jako nějaký rypákový nástavce? Jo, jo, jo. Jo, tamhle přesně, tady kle, jestli můžu. Jo, tohle. A, ano, přesně. Jo, takhle. A to je na větší nosy nebo na menší? To je na větší. Jo, tohle je jednou na úplnej takovej, když má někdo no, pršáček, jo. Když má pršáček, tak tady má takovej mini, no. A tadyhle ten vypadá, že je větší. No tak to děkuju moc, Arnošte, to si já užiju. Já to se stalo. Ale měli bychom tady taky říct, vy jezdíte autem, že jo? Ano, jezdím. Už, máte ho upravený? Už nějakých 13 let a já vlastně to auto úplně upravený nemám. Já můžu mít jako normálně z tovární výroby. Tam je akorát jako problém, že musím mít vypnutý airbag řidiče. A pak mám elektrickou sedačku z paměti, což je z výroby a samozřejmě automatickou převodovku. A může to víceméně řídit kdokoliv jako z rodiny nebo jo, jako kdokoliv jo. Z toho může jako jezdit. A já teda ještě jsem dělal pražského taxikáře. Když jsem žil tady 2 roky, no. Tak jsem jezdil jako smluvní řidič hotel, letiště a bylo to jako velmi cenná zkušenost. A potkával jsem spoustu zajímavých lidí a někteří mě i poznali. Jo, mm-hmm. A ještě byste měl říct, co vy jste studoval všechno? Já jsem studoval, začínal jsem na základní škole, úplně jako ten nejprvnější první ročník na dětské centrum Arpida, které zaměřuje na handicapované žáky. Aha. Pak vlastně do 3. třídy jsem tam chodil a od 3. třídy jsem se musel integrovat, nebo dneska už to slovo je inkluze, že se prostě jako odborně říká, jsem integrovat do základní, normální základní školy. Tam jsem chodil, jsem vystřídal 2 základní školy, 4., 5., 6. A pak jsem musel přejít, abych dodělal celou tu základku, 7., 8., 9. Aha. Tam bych u těch základek řekl, že jsem to nebylo vůbec jednoduché se jako integrovat mezi dětma, zdravýma. Jako musím říct, že mi tam někteří jako dávali jako zabrat, jako dávali velkou čočku, jako prostě, že i posměšky dělali na schvály. Ale musím teda říct, že jsem tam měl 2 výborní spolužáky, aha, kteří mi pomáhali na těch hodinách. A samozřejmě pak už, když už jsme se znali díl, tak jsme v hodinách i vyrušovali. Jo. Třeba. A dostali jsme i pozlámky. Jste tak pokročili. No jsme tak pokročili. Po základní škole? Po základní škole jsem byl na integrované střední škole stavební. A vlastně ještě, když se teda vrátím k těm základkám, tak mi dělala asistentku mamka, protože tam jako nebyly jako k dispozici jako asistenti, takže tam ještě na té základní škole to bylo tak, že oni mě tam vlastně jako mamku tam brali, jako že tam lobuje u učitelů, že tam prostě jako, tak ono i to chování jako bylo takový jako možná, ale on má tady protekci, jako jo, prostě maminka sedí tamhle, paní učitelkou na matiku a určitě jako to, tam za něj lobuje a tak. Takže to nebylo jako jednoduché jako v tomhle pohledu. A pak teda musím říct, že jsem si hodně užil střední školu, kde už jsem měl i svoji asistentku, která byla placená školou, kde na to vlastně byly i státní peníze. Takže tam to bylo jako daleko by lepší v tom, že ta mamka jako tam jako nebyla, že jako prostě jako, že tam byla vlastně ta asistentka a tam já jsem vystudoval obor finanční služby. Finanční služby? Finanční, že jsem měl obor vlastně marketing, management a pak jsem tam měl účetnictví obor a samozřejmě mamka, ta se se mnou jako učila od vlastně základky, kdy vlastně mě prala vlastně hodně, protože jí bylo řečeno, že jsem na zvláštní školu. Hmm. A mamka chtěla dokázat, že na tu zvláštní školu nejsem. No, to dokázala. Dokázala perfektně. To je obdivuhodný. A tatínek taky, ale. Prosím? Tatínek taky, akorát ten mě třeba učil jako, že víc na to blbnutí, na ten sport, no ale zase učil mě autoškolu. Kdy vlastně. No a po této škole jste dělal ještě něco? Jsem dělal vejšku, bakaláře, a kde mám vystudovaný obor ekonomika podniku. Ekonomika podniku a předtím účetnictví, ale... A tam, jakmile bych přijel 15 metrů... Počkejte, 15 metrů po skoku? Po odrazu. Po odrazu vlastně po vystřelení a tam musím nahnat vlastně tu nejvyšší rychlost a musím stihnout vlastně se vyvlnit před 15 metry. No. A tam vlastně na těch 15 metrech už vlastně musím být na hladině a celý ten závod musím protínat hladinu. To znamená, že nemůžu třeba v půlce závody zase zajet
spod vodu, ale aha, musím být pořád na hladině. Je? A hlavně mám tu hlavu do strany a tam mám i tu výhodu, že tam vidím vlastně na těch 15 metrech takový jako červený kroužek, a který značí těch 15 metrů na té plavecké dráze. Že to bude do cíle jako jo. Tam to bude do cíle, no, aha, že vlastně než začne 15 metrů, pak je vlastně jsem na 25, tam jsou třeba 5 těch kroužků a pak na konci vlastně posledních 5 metrů jsou fáborky a tam musím jet co stůj, vlastně nedýchat, vlastně já mám za úkol celý ten závod víceméně nedýchat. Je maximálně jednou nebo dvakrát. To je roztomilej úkol. A no počkejte, Arnošte, a druhá věc je při těchto těch závodech vždycky hraje roli, že se tam dotknu rukou, že jo, nebo když ten závodník to je, může. A jak... Já tomu říkám do hlav, protože... Cože tomu říkáte? Do hlav. Do hlav. Do hlav, protože já dohmatávám hlavu. Protože jo, v pravidlech je zase to, že já tam nemůžu dohmátnout jako ramenem nebo no, druhý, právě, nebo no, prostě jakoukoliv částí těla, ale pro nás jako buď bez ruky nebo s nějakou jako s nějakým zbytkem končetiny, že musíme dohmatávat hlavou. No a když jste říkal motýlek, to jsem měl pocit, že se plave hlavně rukama, ale... Motýlek se plave rukama a my jako vlastně bez ruky nebo no, se zbytkem části těla můžeme vlastně vlnit. Že máme jako jenom vlníme prostě jako a ty, kteří mají ruce, tak se tam takhle jako musí hodně složitě a trvá jim to třeba nějaký jako třeba vteřina, než se třeba udělají ten záběr a třeba u nás jako plavou tu 50 motýlek, takhle vlastně plavci s rukama třeba za minutu nebo 50 vteřin a my, kteří jako bez ruky, tak plaveme nějakých 42 vteřin. A takže počkejte, pro nás je to výhoda v tomhletom směru. Protože s rukama vlastně... Zdržujou to... ruce. Tak já to tam zkusím jako, taky, takzvaně. Bohužel tam ty ruce překážou. Já si zkusím Arnošta zaplavat na rybníku potom.